Dnešní utkání se mi hodnotí velice zklamaně, smutně. To především bylo to sedmé utkání a už ve třech utkáních jsme museli nuceně střídat další dva hráče. Nevím, jak dalece jsou ta jejich zranění vážná, protože oba byli nuceni vystřídat. Lukáš Jarolí má 8 stehů v koleni, Robo Cicman má hodně oteklý kotník a další vyšetření ukážou, na jak dlouho jsme o oba hráče přišli. Do utkání už jsme tak jako tak museli improvizovat, protože ta naše marotka a karetní hříšníci, to je seznam na dlouhý čtení a pro žádného trenéra asi nic příjemného. Tudíž museli jsme improvizovat. Na těch postech, kde jsme improvizovali, jako byl střed obrany, kde nastoupil Ondra Petrák a po utkání v Jablonci, kdy měl první zkušenost na podzim, tak myslím si, že ten kluk nás rozhodně nesklamal, naopak ukázal velikou kvalitu, ukázal velikou sílu a ukázal, že je to hráč, který bude v budoucnosti určitě hodně co říkat a promlouvat do sestav, jestli tady nebo kdekoliv jinde. To samý David Hubáček v tom novém složení zahrál velice dobrý zápas a po tom, co převzal i kapitánskou pásku svým výkonem, ukazoval, jak by se mělo jezdit po zadku a pracovat. Po nuceném vystřídání Lukáše Jarolíma jsme přišli absolutně o střed hřiště, kde můžu říct, že jsem velice znepokojen hrou Zorana Milutinoviče, který v prvním poločasu v úvodu utkání mohl rozhodnout nebo alespoň nás dostat do sedla. A tu takovouhle šanci prostě hráč jeho typu musí proměňovat. Zároveň i v utkání do situaci komplikoval, brzdil. Takže střed pole nám chyběl a i když jsme hráli od začátku na 3 útočníky, posléze dokonce na 4, tak a tlak určitý tam byl, tak to bylo hodně odvislý od toho, jaké typy hráčů máme na hrotu. A samozřejmě ty centry a dlouhé míče tam museli chodit. Bohužel jsme dokázali zase ohrozit akorát brankovou konstrukci hlavičkou Milana Škody, ale k tomu gólu, který byl dneska úkol číslo 1, a to nejenom jeden. Chtěli jsme dneska určitě to utkání vyhrát i v té složitý situaci nebo v té složitý sestavě. Máši, prohra se Slováckem, jak by se utkání zhodnotil? Nejdřív z pohledu z lavičky a pak na konci ze hřiště. Tak ono jedno, jestli to hodnotím z pozice lavičky nebo až už jsem na hřišti, ale zase je to pořád dokola. No. My se snažíme hodně držet balon, držíme balon, ale je to všechno povápno a v tom vápně jsme málo důrazní a proto jsme se bohužel prohráli. Jsi se na hřiště vrátil po několika měsíční pauze, jak jsi na tom teďka zdravotně? Tak jsem po operaci střísla a momentálně trénuji asi 14 dní s týmem, takže v tuhle chvíli bych měl být naprosto v pořádku. A v 18. minutě se zranil Lukáš Jarolím, takže ještě na více jak polovinu zápasu to nebylo. Tak říkám, já trénuji teprve 14 dní a teprve se do toho dostávám a je na trenérovi, koho tam dál, a já myslím, že tady to mi bohatě stačilo.